Já chci v prvé řadě poděkovat organizátorům, že mi umožnili, abych se s vámi podělila o fascinaci obrazovým světem brněnského výtvarníka Pavla Čecha. A ráda bych vás nejdřív uvedla do toho jeho obrazového univerza a poté se s vámi podělila o pár čtenářských reflexí jeho obrazového narrativu z knížky dědečkové. Pavel Čech patří k pozoruhodným současným autorům české literatury pro děti a mládež. Vydal na dvě desítky autorských knih komiksových alb, přispívá pravidelně do komiksových periodik, ilustruje knížky, ale věnuje se také volné tvorbě, maluje vytváří různé trojrozměrné objekty, řemeslné výrobky. Výtvarný kritik Tomáš Prokůpek uvádí o jeho vstupu do uměleckého světa, cituji. Životaběh Pavla Čecha v jistém smyslu nabízí českou obdobu amerického snu. Na počátku byl zasněný kluk, který si se sebou tak úplně nevěděl rady a který kvůli fyzice a matematice raději opustil stavební průmyslovku a vyučil se zámečníkem. Hlavní hrdina tohoto příběhu ale vždycky dělal to, co bez ohledu na obecný názor a doporučení autorit cítil jako správné, a dnešek ho zastihl jako úspěšného malíře a tvůrce knížek pro děti. Konec citace. Pavel Čech se věnoval kreslení od malička, ale to výtvarné vzdělání získal jako samouk. V počátcích jeho tvorby mu to přinášelo takové rozpačité přijetí ze strany výtvarné kritiky i kolegů výtvarníků, kteří ho považovali za pouhého epigona Jiřího Trnky. Pavel Čech se vyučil tedy strojním zámečníkem, pracoval potom v továrně a později dokonce jako hasič a říkal, že když měl volnou chvilku a zrovna nikde nehořelo, tak měl od svého nadřízeného povoleno malovat. Svůj výtvarný styl hledal v inspiraci autory, které měl rád jako chlapec. A jak tady vidíte, tak v prvé řadě to byli slovenští ilustrátoři a grafikové Dušan Kálaj, Albín Brunovský a český grafik Oldřich Kulhánek. Pavel Čech sám grafiku zkoušel na vlastnoručně vyrobeném lisu, opravdu metodou pokusů a omylů a postupně se od grafiky dostával až k malbě a vytvořil si svůj vlastní styl. Od roku 2004 je už ve svobodném povolání a věnuje se výhradně umělecké tvorbě. Hned po roce 1989 zkoušel vstoupit na knižní trh prvotinou, kterou vytvořil společně s kamarádem, ale to byl obrovský komerční neúspěch, který ho vedl k tomu, že sice nezanevřel na tvorbu, ale nepokoušel se už nějak prorazit na knižním trhu. Ten průlom představovala až knížka kterou vytvořil vlastně pro zahraniční knižní trh. Byla to knížka o zahradě a ta vyšla roku 2005 v pařížském nakladatelství Grind. Tady máte jenom pro srovnání obrázek z knihy Jiřího Trnky Zahrada z roku 1962 a vidíte, že jsou tam výtvarně velmi podobné motivy. Ostatně ta zahrada Pavla Čecha navazuje na tu zahradu Trnkovu. Tuhletu knížku objevil v pařížském knihkupectví zcela náhodou český nakladatel z Havlíčkova Brodu. Zaujala ho obálka, takže vstoupil dovnitř a ke svému údivu zjistil, že knížku vytvořil český autor, který se ještě ke všemu jmenuje Čech. Takže s ním okamžitě navázal kontakt a od té doby se stal jeho dvorním nakladatelem nebo Pavel Čech naopak jeho dvorním autorem. Pavel Čech už za tu dobu své umělecké tvorby vytvořil, jak jsem říkala, na dvě desítky knih a my je můžeme podle kritérií ideově tematických i žánrových rozčlenit hned do několika skupin. V prvé řadě bych zmínila taková komorní alba, která se zakládají na síle dětské fantazie. Jsou to knížky, které vlastně tematizují dětské snění. Dále jsou to knížky, které rozvíjejí pohádkové sižety. I do slovenštiny, jak jsem se dozvěděla, už jsou přeložena dobrodružství Pavouka Čendy. To je trilogie, která velmi výrazně snížila mortalitu pavouků v českých domácnostech. A potom máme další skupinku děl, což jsou už taková dobrodružství chlapecká, která mají ale iniciační rozměr, která nechávají ty hrdiny sestoupit i do jakéhosi nevědomí vlastní mysli a zachycují citlivě jejich přerod, ať už je to hranice dětství dospívání nebo dospívání dospělost. No a konečně poslední skupinu tvoří příběhy, často opravdu vyprávěné jenom cestou obrazů nebo komiksových příběhů. A to jsou příběhy, u kterých se těžko určuje věková hranice, protože oni se obracejí k dětem, ale i k dospělým souběžně. A k ním lze volně přiřadit i tuto alegorii o totalitní společnosti, příběh vyprávěný zcela beze slov pod názvem A. Ten svět Pavla Čecha je velmi zajímavý. Pavel Čech patří k autorům, kterým se skutečně podařilo vybudovat vlastní fikční svět se symbolickými, jasně stratifikovanými prostory, rekvizitami i archetypálními hrdiny. A zajímavé je, že některé postavy i některé prostory přecházejí z jedné knihy do druhé, podobně jako to známe u velkých romanopisců 19. a 20. století. Vzpomeňte si na Honoré do Balzaka a na jeho postavy putující v různých románových dílech. V knihách Pavla Čecha nabývá významnou roli právě vizuální vypravěč. Ty jeho knížky vyžadují opravdu vysokou míru soustředění, protože on textovou i obrazovou složku střídavě propojuje, odděluje, mění vypravěčskou perspektivu, někde cituje formou koláží. A častým motivem jeho prací je, tak jak je vidět zde, kniha v knize, anebo citace prostřednictvím koláží z děl jiných oblíbených autorů. Častým prostorem jeho děl je zahrada. Zahrada, kterou si spojujeme s dětstvím, s pohádkovými kouzly, ale také s dobrodružstvím a s exotikou, jak je vidět na této ilustraci, kde vlastně v té spodní části toho prostředního kmene vidíte, že, že ta spleť kořenů má podobu jakéhosi obličeje, nějaké bytosti stromové. Mezi těmi stromy se mohou skrývat exotická zvířata. V symbolické rovině bývá zahrada místem zasvěcení, prozření. Často se tam právě nachází i onen strom s jablky poznání a v souladu s biblickým podobenstvím je zahrada také místem, ve kterém nemůžeme se trvat věčně. Musíme ji také někdy opustit. Město je labirint. Labirint se spoustou uliček, polorozpadlých domů, a všechny ty domy v sobě zase skrývají nějaké další labyrinty, další tajemství, schodiště, která vedou do nekonečných sklepení, zapomenuté branky, které vedou k nějakým dalším tajným prostorům. A není bez zajímavosti, že v české literatuře městský prostor jako prostor pro dobrodružství spopularizoval autor Jaroslav Foglar, který patřil k čechovým oblíbeným autorům. Zajímavý je rovněž prostor ostrova. Ostrov je výhradně spojen s rovinou fantazíní, jako typický topos dobrodružné literatury. Spočívá to v tom, že vlastně my v Čechách žádné ostrovy nemáme. Takže pro nás je ten ostrov jakousi exotikou. Ostrov je ta koncentrace toho dobrodružství a ostrov je také metafora. O místo, kam se unikáme, místo našich vnitřních soukromých dobrodružství. Zajímavě zachází Pavel Čech s vodou. Voda je klíčovým prvkem jeho děl, ať už jde o vodní hladinu v plaveckém bazénu nebo o moře. Čechovy hrdinové se často vody bojí, neumí plavat, mají panickou hrůzu z utonutí. A pokud se ten Čechův hrdina topí, tak je to opět symbolika, protože po tom tonutí následuje takovéto očištění a, a znovu zrození. Absolutizací vodního živlu je potom moře, a to už je zase spjaté s dobrodružstvím a Čech dost často v těch svých ilustracích zobrazuje i ten komplex vnitrozemského národa, který svoje moře nemá, takže o něm alespoň sní. A v tomto duchu ilustroval Pavel Čech i básnickou sbírku Radka Malého moře slané vody. Pokud je o postavy, tak důležitý je v čechových dílech hrdina Indián. Čech byl od malička postavou Indiana fascinován pod vlivem knížky Ernsta Tomsna Sítna, dva divoši, si zkoušel sám vyrábět předměty z přírodních materiálů, vyrážel do přírody. A Sám autor se po roce 1989 stal členem obnovené Sítnovské ligy lesní moudrosti, takže dodnes tráví část svých prázdnin ve vlastnoručně vyrobeném TP a opravdu oděn do výrobků, které si sám také zhotovuje. Pro něj je Indián prototypem duchovně orientovaného, moudrého, statečného, fyzicky odolného člověka. A samozřejmě, že se na tom hodnotovém obrazu Indiána podíleli i filmové adaptace Karla Máje, které v době, kdy autor dospíval v těch 70. a 80. letech, byly u nás velmi populární. Důležitou roli v Čechově světě hrají také drobné předměty. V tom výtvarném plánu plní mnohdy zdánlivě je jenom takovou dekorativní, nenápadnou funkci, ale oni jsou nabity významy a v určitou chvíli se spolu podílejí na poentě sižetu. Nůž jako typická klukovská rekvizita, bicykl, hodinky, které symbolizují čas, dětskou touhu po nesmrtelnosti. Všechny tyhle ty narážky, motivy ústí v jasnou konstrukci Čechova hodnotového žebříčku. I když jeho hrdinové opouštějí ten přehledný, bezpečný dětský svět, tak si i v dospělosti uchovávají schopnost dětského snění, citovou neokoralost a věrnost těmto dětským ideálům. Na prvním místě stojí vždycky nezrušitelnost přátelského slibu, Smysl pro spravedlnost a osobní odvaha čelit zlu. Co mě zaujalo, v těch čichových knížkách prakticky schází postava dospělých, zralých mužů. Tam jsou jenom dětské postavy, anebo postavy starců. Těm starcům věnoval právě knížku dědečkové a rozdíl mezi chlapcem a starcem spočívá jenom v tom, že ti staří muži si užívají velmi intenzivně všech radostí života. Právě už s vědomím jeho konečnosti, která těm dětem zatím schází. A vidíme tady pestrou galerii vedle těch postav tajemných starců, který, kteří svůj život zasvětí nějakým utopickým pokusům naplnit dětská přání. Tady najdeme i takové starce vizionáře, ne nepodobné postavám z románu Žila Verna. Podívejme se teď, jakým způsobem. Pavel Čech buduje své příběhy právě prostřednictvím vizuálního vypravěče. Tahle knížka Dědečkové se stává z devíti samostatných epizod, ty jsou volně provázány společnou motivikou a vlastně se v nich obejdeme bez jakéhokoliv textového komentáře. To jsou komiksy, ve kterých ovšem chybí ty tradiční komiksové bubliny. Tady se vypráví opravdu jenom obrazem. Čech vypráví v jakémsi sevřeném časoprostoru. A ten není jasně definován, my ho můžeme až potom zpětně zrekonstruovat. Pro Čechovu vizuální naraci je velmi typická dvojí poenta. K první míří autor dominantními dějovými prvky, které jsou znázorněné obrazovou cestou a tu první poentu pochopí zcela určitě i dětský čtenář. Ta druhá poenta, je skryta, Ta je budována postupně, sotva postřehnutelnými náznaky a mnohdy v tu danou chvíli nepostřehne ani dospělý, ale ve chvíli, kdy odhalí, třeba v závěrečném obrázku, tak ho nutí ten příběh projít ještě jednou, po druhé a vlastně číst už s vědomím toho konce, který v tu danou chvíli zná. Velmi silně to pak zvyšuje emoční účinek té druhé poenty. A já bych to teď ráda doložila tím, že vám přiblížím takovou interpretační dílnu, kterou dělám se svými studenty. Jedná se o budoucí pedagogy, kteří budou učit, v mém případě jako češtináři, na základní škole. A pracovala jsem letos celkem s 90 studenty. Šlo o interpretaci epizody, která se jmenuje Knoflík. A já vás teď vyzývám k tomu, abyste si tu epizodu zkusili interpretovat vy sami. Tak jako mým studentům vám tedy promítnu naskenované obrázky z té knížky, tak jak jsou rozvrženy na těch jednotlivých dvou stranách, a zkuste ten příběh sami pro sebe interpretovat. Studenty jsem pak ještě vyzvala k tomu, aby zkusili ten příběh, tu jeho ideově tematickou poentu, to jeho poslání, zachytit třeba jedním nebo dvěma slovy. Studenti ty interpretace zapisovali, tak aby se nemohli navzájem mezi sebou ovlivňovat, pokud bychom o tom jenom přímo diskutovali. Tak a já si teď dovolím seznámit vás s tím, jak ten příběh interpretovali mý studenti. Je zajímavý, že většina z těch recipientů vnímala příběh v obecné rovině vůbec necítili potřebu nějakým způsobem konkretizovat třeba tu postavu, přisoudit jí nějakou charakteristiku. Jde přitom o starého muže, takže tam je implikováno, že má za sebou nějakou minulost. Pouze šest studentů toho protagonistu pojmenovalo a na základě toho, že je tady centrálním motivem ten knoflík a na základě toho, že on si tam pak vybírá z množství knoflíků, tak psali, že je to bývalý krejčí. Pokud jde o jméno, tak dost často volili bezpříznaková jména, která prozrazovala, že ho vnímají jako archetyp, takže tam bylo jméno třeba Horáček. Někteří použili i zdůvěrňující křestní jméno, ale opět volili taková ta jména obyčejná, ale tradiční, spíš starodávná, Jan, Antonín. A ten ošuntilý zevnějšek a osamocenost postavy vedla pak ve dvou případech k volbě jména s negativní konotací. Nevrla mrzout, jako by se tady těmi jmény naznačovala ta mužová osamocenost. Jenom celkem 10 studentů z těch 90 se pokusilo konkretizovat i motivaci jednání nebo minulost toho protagonisty. Takže uváděli, že se vrací domů z kostela, z tržiště, z hospody, z vánočních trhů. Uváděli, že je, že je tedy vdovec, to souvisí s tím, možná vidíte na, tady na tom posledním obrázku, je tam, je tam ta podobizna, ta svatební fotografie, že je tedy vdovec, jeho zesnulá žena, že se jmenovala Alenka, že kabát dostal od ní a proto je mu tak drahý a přišívá si na něj knoflík, že je to ona, kdo ho naučila šít, že si kabát spravuje proto, aby neudělal ostudu, až pojede druhý den navštívit vnoučata. Někteří studenti cítili potřebu ten příběh ještě dovyprávět, takže ačkoliv vidíme, že on končí tím zhasnutím petrolejky, tak uváděli, že muž po zhasnutí petrolejky jde ulehnout do peřin, někteří dokonce psali do prachových peřin, takže tam už šlo přímo o nějakou konkretizaci. Některé z interpretací zůstávaly v primitivní rovině. Studenti se potýkali i s nedostatkem slovní zásoby. To je pro mě velmi alarmující, protože někteří považovali petrolejovou lampu za kahan, někteří dokonce za svícen nebo za svíčku. Ukázalo se, že i běžná slovní spojení už mizí z jejich slovní zásoby, takže místo přišívání knoflíku psali, že muž si zašívá knoflík, což je nesmysl. Někteří, že ho dokonce vyšívá. 哦。Oh. Ojedinělé bylo i třeba milné vyhodnocení vizuálních podnětů. Tady na začátku vidíme v tom průchodu takovou tu mříž v historizujícím slohu, což je běžně vidět v každém větším českém městě. A jedna studentka psala, že muž bydlí na hradě. Asi natolik to přišlo vzdobné a, a, exotické. Pokud je o přípravu ze, perspektivu, ze které je příběh vyprávěn a následně vnímán, tak se všichni přidrželi takového toho vševědoucího autorského vypravěče. Pouze jeden student projevil vyšší míru interpretační kreativity a ten příběh interpretoval z perspektivy toho ztraceného knoflíku, který se nám nabízí hned na samotném začátku. Většinou se zhodovali studenti v tom, že říkali, že příběh podle nich vyjadřuje obraz smutného, ale vyrovnaného stáří, samoty, ztráty, pomíjivosti věcí, ale také vztahu ke starým věcem že odráží míru určitých životních zkušeností, že je výrazem mužovy soběstačnosti, trpělivosti, pečlivosti, píle, že vyjadřuje uspokojení z dobře dokončené práce. Jenom osm z těch odpovědí zachytilo ženskou podobiznu na zdi a připomínalo právě i ten rozměr mužova vdovství. No a v okamžiku, kdy tahle ta společná interpretace dospěla pak k nějakému konsenzuálnímu závěru, byl studentům předložen ještě jeden v pořadí, poslední obrázek, který má své v knize místo v té bílé ploše, kterou jsem i já vám nechala zatím zakrýt. V okamžiku, kdy jsem ten obraz odkryla, tak studenti reagovali opravdu. Ve... To, to byla velmi silná emoční reakce. To bylo opravdu ve které se v tu chvíli rozeznělo posluchárnou. Protože najednou všechny ty dosavadní úvahy dostaly ještě jiný, mnohem důležitější rozměr. E, najednou se k tomu přidali pak už ty hodnoty obecnější. E, snaha zachovat si vlastní důstojnost a zásadnější. Nerezignovat, neslevit z vlastních hodnot, nenechat se zlomit. Najednou ta banální činnost přišívání knoflíku dostala úplně osudový rozměr ve srovnání s tím, že my víme, a to je zase ještě další poenta, my víme, že to místo, kam ten starý muž odchází, bude místem, odkud on už se nikdy do toho svého bezpečného světa plného knoflíku nevrátí. Z té společné interpretace ale vyplynula i pro mě řada velmi zajímavých postřehů k samotnému principu komunikace s obrázkovým příběhem. O, moje o, taková učitelka, o, vysokoškolská profesorka Svatava Urbanová o čtení čechových obrazových narrativů uvádí, cituji. Říká se, že obrázkové knihy jsou vhodné pro méně horlivé čtenáře, kteří se nechtějí zdržovat detailními popisy prostředí a postav, přeskakují náročnější textové pasáže, k nímž se již z pravidla nevracejí. Obrázky, o, obrázkové narrativy Pavla Čecha nejsou z tohoto rodu. Vyžadují opakované a soustředěné vnímání celku i jednotlivostí, čtou se pomalu, soustředěně, vyžadují návraty. Poprvé nabudeme jen celkový dojem z knihy, teprve při druhém čtení věnujeme pozornost cizetu, postavám, výběru událostí a nakonec při třetím čtení reflektujeme hlubší, mnohdy skryté symbolické významy, které souvisejí s mentalitou, ontologií, s dosaženou čtenářskou kompetencí. Konec citace. Výsledky tady téhle interpretační dílny ukázaly, že vizuální vypravěč nabízí významově jednoznačný děj. Tady se prostě přišívá knoflík. Ovšem otevírá prostor pro vlastní fantazii, právě pokud jde o individualizaci protagonistů. Mnozí z recipientů tu konkretizaci ale nepotřebují. A příběh, který je vy právě jen výtvarnou cestou, kde neznají jméno hrdiny, je pro ně vlastně o to silnější, že oni se touto podrobností nezdržují. Pro ně ten hrdina pak nabývá obecnějších významů. Ukazuje se, že s postupem té vizuální narace narůstá schopnost recipientů vnímat detaily. U toho vlastně prvního snímku na té protilehlé dvoustraně si málo kdo z nich všiml auta nebo hloučku lidí před vývěskou. Zatímco s postupem té narace už byli třeba schopni zaregistrovat tu manželskou fotografii svatební na zdi. Židovská hvězda, která v tomto případě představuje jediný barevný prvek v celém tom příběhu, na sebe strhává dojem právě proto, že nese ten barevný akcent bezděčně, ale pak vás nutí k tomu přesvědčit se, že jste ji předtím opravdu nikde neviděli. Bohužel v tomto rozlíšení to vidět není, ale na tom posledním záběru v knize je nepatrný, drobný, malinký, žlutý cípek. Toho si ale při prvním čtení nevšimnete, protože ho tam vlastně ani nehledáte. Já sama, kdybych byla redaktorem té knížky, tak přemluvím Pavla Čecha, ať skutečně ten poslední obrázek umístí na samostatnou stranu, aby aby ten příběh končil s fouknutím petrolejky a pak, aby čtenář, který už nečeká, že bude pokračovat, otočil stránku a byl, byl vlastně tím druhým významem opravdu zaskočen až skoro šokován. Pro mě bylo zajímavé, že vyprávění cestou vizuálního vypravěče neochuzovalo vnímatele o další věmy. Někteří jste z toho příběhu vyčetli věmy zvukové. Stará židle, která vrzá pod starcovým hubeným tělem. Cvaknutí nůžek při odstřížení jehly. Někteří tam vyčetli věmy olfaktorické pach čadící petrolejky. Někteří si uvědomovali, někteří psali, že je tam chladno, někteří naopak psali, že vstupuje do vytopeného bytu z té zimy. Takže vnímali opravdu i to, co není v tom příběhu explicitně vyjádřeno, co už poměřují oni jenom svou vlastní představou nebo zkušeností. Pro mě bylo také zajímavé to, že i když šlo o vysokoškolské studenty z generace, o které s oblibou tvrdíme, že už je odkojená obrázky, že už umí lépe číst ikonogramy než text, takže i tihleti studenti musí být při té interpretaci do určité míry vedení, aby pochopili ten obrazový narrativ v jeho celku. Že jsou orientováni na vnímání obrazové narrace jenom v té běžné komunikativní rovině. Takže bez problémů určitou základní dějovou línii, ale už jim schází ta schopnost nahlížet na to dílo jako na umělecký znak a číst to, co je skryté za ním. Pro naši praxi, ať už pracujeme s malými dětmi jako rodiče nebo s dětmi ve škole, z toho jednoznačně platí, že i při tom vnímání obrazových narrativů, kde si řekneme, tak tohle tomu to dítě přece porozumí, že i tam musíme být jakýmsi citlivým průvodcem a poskytovat jim právě i společnou interpretací ten návod, co všechno mohou v tom příběhu najít. A já si dovolím jenom úplně závěrem přečíst jednu z těch interpretací, která mě osobně se velmi líbila, ale jenom upozorňuji. Je to interpretace, která se vztahuje pouze k té části vlastně přerušené tím, tím, že jsem jim neukázala ten poslední obrázek. Au, au, upadl jsem. Jak to? Odkud? Co se stalo? Aha, ležím na zemi. Ale tady přece není moje místo. Já mám být pěkný druhý zhora, krásný, červený, druhý zhora, tak proč ležím na zemi? Kde jsou nitky, které mě držely na kabátu? A kde je kabát? A kde je ten pán, jemuž kabát patří? Snad mě neopustil. Nejspíš už jde domů. Prochází průjezdem, vejde do svého bytu a věší kabát na věšák. A jistě si všimnul, že mu chybím. A půjde mě hledat. Přece by si místo mě nepřišel jiný knoflík, já jsem druhý zhora. hora. A nebo, ano, nebo že by si rozsvítil lampu a začal za mě vybírat náhradu, opravdu by to udělal. Co když si vybere jiný a jiné barvy? Přece by, mě na, přece by na mě jen tak nezapomněl, vždyť jsem druhý zhora. Už tu ležím dlouho, asi to tak bude. Asi, bum, asi mu nechybím. Vybral si jiný, asi určitě hezčí, a přišel jej na mé místo. Už asi nejsem druhý zhora. Už nejsem ničí. Pán už jistě přišel nový knoflík na mé místo a zapomněl na mě. Sfoukl lampu jako vzpomínku na mě. Plamen zhasl. Zdánlivě obyčejné a malé věci se dají nahradit poměrně snadno. Každá věc však někam patří. Děkuji za pozornost.